malýho psa. Na procházku, na procházku. No, když je tak hezky. Pozdrav mámu, je to pravda. Tak, tady máte. Jo, děkuju. Děkuju, paní Latúrová. Ten zlaťák, ten není můj. Jak to, že ne? Teď mám taky vypacka psy. Kde by se u mě vzal zlaťák? Co pak bych bydlel v téhle barabizně, kdybych měl zlato? Já mám jediné bohatství, svou poctivost. Ohlašte mě u paní hraběnky. Madam ještě leží. Počkám, až vstane. Ale to nebude tak hned, pane. Gobsek. Mé jméno je Gobsek. Upozorněte paní hraběnku, že můj čas je drahý. Ale já přece nemůžu paní hraběnku budit. Maminka ještě v hodnici. Ano, pane Armáne, ale neměl byste tam chodit. A proč pak? Madam se z toho plesu vrátila až k ránu. Taky pak řekněte, že jsme jí chtěli popřát dobré jítro. Aby si nemyslela, že jsme odjeli bez rozloučení. Já na maminku počkám, už jsem ji dávno neviděl. Ne, pane Armáne, kočár už čeká. Jdeme do Bohemského lesíka, Emílie. Příjemnou projížďku, slečno Augustino. Co to je, tohleto? Ale slečno, neříká se, co je tohleto, nýbrž kdo je to? Rostomilé děti. Ale paní hrabinka má, pokud vím, ještě jednoho mnohem staršího syna. Pan vikomt Arnošt je její nevlastní syn. Dítě z prvního manželství pana hraběte. Ale teď byste, pane, udělal líp, kdy... To zvoní paní hrabinka. Čekáte zbytečně, určitě vás nepřijme. Nerozhodujte za ní. A běžte, běžte, ať zbytečně nečeká paní hrabinka. Vítám vás, pane Gobseku. Ještě nikdy jsme se nesetkali, ale už jsem o vás mnoho slyšela. Posaďte se, prosím. Děkuji, madam, to už nestojí za to. Já samozřejmě vím, proč jste přišel, ale nepochybuji o tom, že mi počkáte. Jistě, že madam. Děkuji vám. Ale už jen 24 hodin. Zítra mám právo směnku zažalovat. Zažalovat? No. Tak bezohledný byste snad nebyl k manželce hraběte do resto. Madam, kdyby mi byl dlužen král a nemohl mi zaplatit, podal bych na něj žalobu mnohem nemilosrdněji než na kohokoliv jiného. Na moje peníze čeká řada dalších lidí. Nemohu je přece nechat v tísni. Ale já vám zaplatím, pane Gobseku. Já jenom teď jsem v situaci, kdy... Před manželem, prosím vás. Dobré jítro, Anastázie. Dobré jítro, Roberte. Pán si přeje? Pán je jeden z mých dodavatelů. Obstarává mi damašek na polštáře. Starám se o to, aby paní hraběnka měla klidné spaní. Můžete jít, jsme domluveni. Chtěl jsem si s vámi pohovořit, Anastázie, ale... Ne, teď ne, já jsem celá rozespala. Spíš rozrušená, jak vidím. To ten včerejší ples? Nebo teď ten damašek na polštáře? No, to je dost, že už jdete, pane Gobsek. Nahoře na vás čeká ten váš bývalý soused. Dervin. Jo, ten teda fešák byl vždycky, ale... Jak je teď, no, když jste mi dál klíč, tak tam taky nemusí stát jako žebrák. Já jsem ho za tím chvilku bavila. No, děkuji vám, paní Latúrová. No, není zač, není zač. Doufám, že nečekáš dlouho. No tak, byl bych ochotně čekal i déle. Nesu vám něco, s čím bych nerad chodil po Paříži.
poslední splátka. Jsi přesný. Už mi nejsi nic dlužen. Něco přece. Vymínil jste si u mě bezplatné právní porady. To, abych ti dodal sebedůvěru. Posaď se. S potěšením zjišťuju, že tvá praxe je výnosná. Nebýt vás, nikdy bych si byl nemohl koupit vlastní advokátní kancelář. Kancelář by tě těžko uživila, kdybych já ti neposílal své kolegy a své zámožné klienty. Platí skvěle. Jenom to, co stanoví platné sazby. Navíc neúčtuju ani frank. Tak to musíš pracovat za tři. Někdy za čtyři. No, ty jsi byl vždycky nezřízeně pilný, i když jsi byl ještě bezvýznamný koncipient. Ale jen proto, že jsme byli léta sousedi, jsem ti poskytl tak šlechetnou půjčku. Šlechetnou. Před těmi pěti lety jste mi prokázal veliké dobrodění. Jsem vám za to vděčný, ale tak vysoké úroky jsem si od vás přece nezasloužil. Jak to vysoké? Běžně beru 40 až 50 ze 100. Někdy i víc. U tebe jsem se spokojil s 20. A právě pro těch 20 ze 100 jsem musel pracovat za 3, i za 4. Často i po nocích. Život je práce, řemeslo. A je třeba se mu učit. I po nocích. Nezapomeň, že těch 20 ze 100 ti poskytlo neocenitelnou výhodu. Nejsi mi dlužen ani vděčnost. Proto i nadále můžeme zůstat přáteli. Tak vy se někdy i bavíte. Já se přece bavím pořád. No vidět to na vás není. Ty jsi jediný člověk, před kterým někdy poodhalím tuhle masku. Ale pod ní se bavím jako málo kdo. Je to vzrušující zábava. Dívat se do tajností znešených pařížských rodin. Vodní švihák, který propouhuje slůvko tasí kort. Nejnafoukanější obchodník. Nejdomýšlivější krasavice. Nejsebevědomější literát. Ti všichni tady v tomhle kumbálku odkládají své pózy a pokorně prosí divné na kolenou žadoní, abych jim půjčil peníze. Na jakýkoliv úrok. Připravila jsem trochu kafíčka. Se smetanou. Já si nic neobjednal, paní Latůrová. Je na můj účet, pane Gobsek. Pro hosta, na můj účet. Ano, já vám rozumím. Už jdu. Ten, kdo má málo, je obvykle štědřejší než ten, kdo má hodně. Není to zvláštní? Jestli budeš na světě tak nestírat tě dlouho jako já, tak jednou pochopíš, že existuje jen jediná věc, o kterou bohatí stojí. Ještě větší bohatství. Další zlato. A to mám já. Držím celou pařížskou smetánku v hrsti. Můžu si koupit její svědomí. Mám nad nimi moc, jako nad nimi nemá žádný panovník. Chlapče, a to už je víc než vzrušující zábava. To je přímo rozkoš. Dneska ráno jsem šel inkasovat směnku na 1000 franků. Předložil mi Maxim de Traje. Ten potulný rytíř Salon? Znáš hraběnku de Resto? Ovšem. Znám celou tu rodinu. Tak tu směnku Maximovi podepsala hraběnka de Resto. Dosud jsem ji neznal, tak jsem se šel na vlastní oči přesvědčit, jaké divadýlko dovede sehrát pro 1000 franků, o které nemůže požádat manžela. Vidím, že přece jen zaplatila. Já mám diamanty rád, stejně jako zlato. A vyznám se v nich jako nikdo v Paříži. A skutečná hodnota tohoto prstenu je 1200 franků.
Takže jste na tom 200 franků viděla? Ne, ne, příteli, buď tak laskav a odevzdej hraběnce těch 200 franků a věří ti, že tu zástavu má u mě celý týden k dispozici. No co se divíš? Že si potrpím na akurátní jednání? Někdy se nevezmu víc, než co mi patří. A to jste mi zazlíval, že svým klientům účtuji jen to, co dovolují sazby. Úředně stanovené sazby a soukromě uzavřená dohoda je něco jiného. Respektuji jen to, na čem jsme se s dlužníkem domluvili. Na tom trvám neúprosně. Tak běž, běž, chlapče. Můj i tvůj čas jsou peníze. Děkuju vám, pane Kopseku. Děkuju vám za všechno. Ještě jednou si omlouvám, paní hraběnko, že jsem si dovolil vás pozvat k sobě do kanceláře. Myslel jsem, že tuto záležitost byste nerada vyřizovala doma. To jste měl pravdu. Vezmete si tedy ty dvě bankovky nebo... Vezmu si je. Kdybyste k ním přidal dalších 10, mohl bych vám znovu opatřit ten diamantový prsten. Ten budu nucena oželet, pane Derville. Pan Gobsek je ochoten posečkat vám celý týden. To je od pana Gobseka velmi milé, ale já tolik peněz neseženu ani do týdne. Promiňte, madam, váš manžel vám přece vyplácí značnou apanáž. Já jsem měla v poslední době značné vydání. A další mě ještě čekají a... jsem si myslela, nemohl byste mi poradit? S radostí, prosím. Jsem vám k službám. Mám vzácné staré klenoty. Bylo by možné je prodat za jejich skutečnou cenu, ale zároveň si zajistit možnost je později vykoupit zpátky? To je běžná právní dohoda o prodeji a zpětnou koupi. Jenomže... Jenomže? Předpokládám, že ty klenoty chcete nabídnout panu Gobsekovi. Ano. Já pochybuji, že pan Gobsek na takovou dohodu přistoupí. Proč by na ní nepřistoupil? Protože vy jste, paní hraběnko, pod pravomocí svého manžela. A na ty šperky nemáte vlastnické právo. Ty šperky jsou moje. Jsou to šperky rodiny Teresto. Hrabě mi je daroval. Ano, abyste je stejně jako kdysi první manželka pana hraběte nosila. Na plesy do divadla a ke dvoru, ale jinak. Jinak s nimi smíte nakládat jen s výslovným svolením svého manžela. A to je panu Gobsekovi známo. Tak co mám tedy dělat? Dovolte, madam, abych mluvil naprosto otevřeně. Prosím vás o to. Pro toho mladého muže, kvůli kterému jste přišla o drahocenný prsten, už nedělejte nic. Prosím vás. Děkuji vám za poučení, pane Derville. Doufám, že nemusím poučovat já vás. Právník, stejně jako zpovědník, je vázán povinností mlčenlivosti.
Promiňte, pane. Co je? Máte návštěvu. Říkal jsem, že nikoho nepřijmu. Ani madame de Resto? A co čekáš, taky uveď. No, ovšem, pane. Paní hraběnka de Resto. Anastázie? Co je s tebou? Já jsem nešťastná. V mém obětí? Právě kvůli tobě jsem nešťastná. Já s těmi šperky nesmím disponovat. Čert vem šperky, Anastázie. Mám ještě celých 10 dní čas. A po těch 10 dnech? Po těch 10 dnech? No, nežil jsem si špatně. Málo co jsem si musel odepřít. A díky tobě jsem poznal i velikou lásku. Nic krásnějšího poznat stejně nemůžu. A tak tě ujišťuju, že tento svět opustím s úsměvem. Maxime, takhle nesmíš mluvit. Maxime, pro boha, slib mi. Šlechtic, který nemůže splnit a splatit čestný dluh, se nemůže přece podívat někomu do očí. Pochop to, Anastázie, ani tobě bych se nemohl podívat do očí. Ty ten dluh splatíš. Tak velkou sumu, jakou potřebuju, může dnes v Paříži vyklopit jenom papák obsek. A ten bez zástavy nepůjčí ani frank. Tak ho uprosíš. Nemůže být tak bezcitný. Ale může. Jestli do 10 dnů neseženu ty peníze... Tak nabídneš Gobsekovi moje šperky. Ale sama si říkala... Ne. Nabídneš Gobsekovi moje šperky, to ti slibuji. Ne, Anastázie, ne, to v žádném případě ne. Ale i tak ti díky. Má nejdražší. Jediná. Jediná? Ty snad o tom pochybuješ? A neříkáš to též hraběnce do Cherval? Kamile? Mm-hmm. A proč bych měl něco takového pro boha říkat Kamile? Viděla jsem ji nastupovat do kočáru před tvým domem. Občas se u mě zastaví, když potřebuje synovi nebo manželovi koupit nějaký pěkný dárek, přijde se mnou poradit. Poradit? Poradit. Mm-hmm. Snad bys nežárlila na Kamilu de Charville, jako bys ji neznala, prosím tě. Bonjour, Marcel, comment ça va? Přesně takhle vypadá. Ta by mohla být mou matkou. To já taky, Maxime. Anastázie, proboha, přece se nebudeš srovnávat s Kamilou. Podívej se na sebe. Kdo je? Já. Okamžik. Prosím. Jste na odchodu, madam? Ano, a spěchám. Já vás dlouho nezdržím, ale musím s vámi konečně mluvit. Marně se o to pokouším už několik dní. Ale před chvílí jsme spolu seděli u oběda. S dětmi. Ale já s vámi chci mluvit mezi 4 očima. Prosím. Smím se posadit? Jste přece ve vlastním domě, Roberte. Ve kterém jste vy stále vzácnějším hostem, madam. Vadí vám, že trávím tolik času ve společnosti? Vadí mi, že trávíte tolik času ve špatné společnosti. Jak to myslíte? Madam, já přece vím... Komu věnujete čas, o který okrádáte naše děti? Vy mě dáváte špehovat?
Nestydíte se? Kdo z nás dvou by se měl stydět, o tom nebudeme raději hovořit. Já se nestydím, Roberte. Je mi to líto, ale já se nestydím. Já nedokážu žít jako jeptiška. Já to prostě ještě nedokážu. No prosím, to snad dovedu pochopit. Jsem si vědom věkového rozdílu, který je mezi námi a který je dnes, i když to zní paradoxně, dokonce větší, než když jsme se brali. Jsem starý, nemocný muž. A těžko vám tedy mohu vyčítat, jestli chcete žít tak, jak je to u mladých žen, jako vy, v našich kruzích konec konců běžné. Překvapuje mě, že jste při výběru svého přítele projevila tak málo taktu. Taktu a vkusu. To, že jste připustila, aby jméno rodiny D'Aresto bylo spojováno se jménem toho parazita. To pochopit nedovedu. Pane, já... Spěcháte, já vím. Doufám jen, že nespěcháte právě za ním. Především jsem vám totiž přišel říct, madam, že jestli se s tím individuem ještě jednou setkáte, budete toho litovat. Poroučím se vám, madam. Matinko. Arnošte, tobě to dneska sluší. Tobě to sluší vždycky. A jak? Oho, galantní, po tatínkovi. Kdybys počkala, než se převléknu, mohl bych tě doprovodit. Ne. Ty se chceš, Mermo, mocí nudit. S tebou se nikdy nenudím. Ale dneska jdu někam, kde by ses docela určitě unudil. Ale... A moc tam pospíchám. Škoda. Že jsi pro mě udělal čas. Čekám totiž klienta, se kterým bych nerad jednal beze svědka. Buď tak laskav. A okrasa pařížské advokacie. Klaním se, pane Derville. Dobrý den, papánovci. Pevně věřím, že mi prokážete svou přízeň a vytáhnete mě z brindy. Mám peníze jen pro své stále zákazníky. Ale snad byste mě netrestal za to, že jsem se dal přivést na mizinu od vašich kolegů a ne od vás. Těžko přivést na mizinu někoho, kdo nic nemá. Nic?
Existuje v Paříži solidnější kapitál, než je tenhle? Ostatně nebýt nás, marnotratných synů, z čeho byste byl živ? Na tom něco pravdy je. Tak vidíte. Buďte tedy tak velkomyslný a poskytněte mi půjčku, jakou můžete poskytnout pouze vy. Pane de Trailly, ke mně jste přišel jenom proto, že Verbrus, Gerard a Di Palma už mají plné zuby vašich směnek. Mé směnky budou řádně vyrovnány. Už jste dlužen 45 000 a včera večer u barona de Chervel jste prohrál dalších 10 000. Vaše výzvědná služba je dokonalá. Ale do mých soukromých záležitostí vám nic není. Je, když vás zbavují solventnosti. Mám přátela, kteří mou solventnost zase postaví na nohy. Chcete říct přítelkyně, ne? Jak myslíte? Ale necháme toho slovního šarmu a dohodneme se? No to není vyloučeno, ovšem když mě na sumu, o kterou jste mě přišel požádat, dáte spolehlivé záruky. A stačil by vám jako záruka něčí podpis? V žádném případě. Ani kdyby šlo o osobu, která... Nenamáhejte se. Dobrá. Mám v kočáře něco, co vás určitě uspokojí. Hned jsem zpátky. Má tu dámu pevně v hrsti. Drží ji jak chycenou pěnkavku. Rozmačká jí křídla a pak ji zahodí. Ale dřív ji přivede na mizinu. Přivede na mizinu jejího manžela i její děti. No snad nečeká, že se rozpláču. Jako svobodná neměla nic. Teď by chtěla všecko. Tak ať platí. Paní hraběnko. Prosím, podívejte se. To jsou nádherné diamanty. Indické. Z Golgondy. Ne. Ne. Z Vizapuru. Madam, za císařství byste obdržela jen za tenhle náhrdelník minimálně 3x100 000 franků. Ale teď ztrácejí diamanty na ceně den ze dne. Za to může Brazílie. Zaplavuje evropské trhy zbožím zdaleka ne tak průzračným, jako je zboží indické. A ten příliv samozřejmě ovlivňuje i cenu diamantů indických. To je zvlášť skvostný kámen. A tady je kas. A, uhlík. A tady je taky malá skvrnka. Plena. On sice malá, ale snižuje hodnotu celého šperku. Tak co? Kolik budete potřebovat? 100 000 franků na 3 léta. Ty šperky patří vám, madam. Ano, pane. Přesně řečeno vašemu manželovi. Ano. Můžete mi předložit jeho písemný souhlas? To ne. No pak ovšem nemůžeme uzavřít smlouvu o prodeji na zpětnou koupi. Ne, prosím, pane Gobse. Jsem ochoten přijmout ty šperky jako zástavu, když se o tom nebude nic sepisovat. Jen tak by to bylo pro mě bez rizika. Ale pro vás, paní hraběnko, by to bez rizika nebylo. Pane Derville. Vysvětlil jsem vám přece, že s těmi šperky nesmíte disponovat. Žádným způsobem. Anastázie, slíbila jste mi přece. Pane Derville, já nestojím o vaše rady. Ale já jsem přesto povinen tu radu opakovat, madam. Co nabízíte, pane Gobseku? 80 000 franků a šperky zůstanou u mě.
ale já... No, upozorňuji vás, že při movitostech platí zásada až do zaplacení celé částky. Držitel je vlastník. Ale já chci 100 tisíc. Poručím se vám, madam. Co mám dělat? Prosit svého manžela za odpuštění, madam. Paní hraběnka vám už jednou řekla, že nestojí o vaše rady. Sbohem, Anastázie. Ujišťuji tě, že tento svět opustím s úsměvem. Maxime! Ponechte si ty šperky, pane Gobseku, přijímám vaši nabídku. Jak je libo? Prosím, madam. 50 000? Řekl jste 80. Tady je těch zbývajících 30 000 franků. Ve směnku? To jsou směnky vašeho přítele. Koupil jsem je od svých kolegů. Mé směnky budou řádně vyrovnány, prohlásil před chvílí pan Detray. Jistě nebudete brát v pochybnost. Tak vy mě chcete sprostě okrást. Vy zloději. Vy ničemo. Mlčte, Maxime. Vy odporná mrtvolo. Negopseku. Upozorňuji vás, že sílím znamenitě. Té mrtvole se ruce ještě nepřesou. Maxime, musíte se omluvit. Pro Boha vás prosím, omluvte se. Odpustit, pane? Neměl jsem v úmyslu vás urazit. Měl jste jenom v úmyslu neplatit své směnky, tak si je hezky seberte. Nebo je hned zítra zažaluju. Sbohem, pane Gobseku. Doufám, pánové, že budete diskrétní. Když ne, budu mít vaši krev. Nebo vy mou. Kdo dává v sázku svou krev, mládenečku? Musí nějakou mít. A ty máš v žilách leda břečku. Diamanty, pravé indické diamanty a bez kazu. Skoro všecky jsou bez kazu a za babku za 50 000 franků a pár bezcenných směnek. Napálil jsem toho darmošlapa, podtral jsem mu nožičky. Ale do bláta spadne hraběnka Deresto. Je mi jí líto. A bylo jí líto vlastního otce? Starého Goriota nechala umřít v bídě a o samotě, jako psa. Dobrý den, pánové. Pane hrabě. Pane Gobseku, před chvílí o tuto odešla moje žena. Nějaká dáma tady byla. To nechte žartů, pane Gobseku, oba nás dobře znáte. Nemusím, doufám, říkat, že nepřicházím kvůli damošku na polštáře. Jde mi o klenoty, které jste právě od mé ženy získal. Nějaké klenoty jsem přijal, to ano. Jsou to moje rodinné klenoty, pane Gobseku, abyste musel vědět, že hraběnka Deresto není oprávněna jimi disponovat. Přiznávám, že znám vaší paní a znám i rozsah jejich práv, ale neznám vaše rodinné klenoty, pane hrabě.
ale já je znám, pane. Stačí, když ukážete ty, které jste právě koupil. O mém slovu snad nebudete pochybovat. Pane hrabě, vaše slovo tady nepostačí. Žádný písemný doklad mi nebyl předložen. Nic jsem nepodepsal. Vidím, pane, že v tom rozhovoru budeme muset pokračovat před soudem. Jak si přejete, pane hrabě? S Bohem, pane. Pane hrabě, nejen moje povolání, ale i svědomí mě nutí, abych vám řekl, že pan Gobsek ty klenoty opravdu koupil. Přijal se mě do zástavy. Pane hrabě, domnívám se, že ani před soudem byste nemohl popírat zákonnost té transakce. Podle práva máte pravdu. Podle zákona byste s největší pravděpodobností prohrál. Nehledě k tomu, že před soudem byste nemohl zamlčet roli, kterou v tomto případu hrála vaše žena. A to by znamenalo... Ostudu. Nejen pro ní, ale i pro mne. Já vím. A co mi tedy radíte, pane Derville? Abyste se s panem Gobsekem dohodl po dobrém. Budete mu ovšem muset uhradit částku, kterou si paní hraběnka vypůjčila. Jestliže přistoupíte na toto řešení, mohl bych hned teď sepsat smlouvu o prodeji s podmínkou zpětného výkupu. Jestli s tím řešením budu taky souhlasit i já. Váš souhlas považuji za samozřejmý. Máš pravdu. Pane hrabě, vy sám si můžete stanovit lhůtu, která vám umožní zaplatit panu Gobsekovi 80 tisíc franků. 100 tisíc franků. 80 tisíc. Jakou lhůtu si budete přát, pane hrabě? 24 hodin. Hned zítra vyhodím 80 tisíc, abych si koupil vlastní majetek. Sepište tu smlouvu, pane Derville. Dovolíte, abych se posadil. A teď vám dám radu já, pane hrabě. Jsem zvyklý říkat, co si myslím. Udělal jste kříž nad svou krásnou ženou a nerad byste udělal kříž nad svým krásným jmením. Jste nemocný a máte dojem, že brzo umřete. Bojíte se, že vaše peníze spolíká bezohledný darebák a pro vaše děti vůbec nic nezbude. Tak tady je má rada. Najděte si člověka, kterému důvěřujete a který umí peníze rozmnožovat. Tomu pro případ své smrti na oko postupně prodejte veškerý svůj majetek. Vy právníci tomu říkáte fideikomis, že? Vy budete žít z hotovosti a ten člověk bude všechno, co vám patří, opatrovat pro vaše děti. Rozumíte mi? Pane hrabě, prosím. Už je vám líp? Ano, děkuji vám. To jsem rád. Sám jsem zdravý jako řípa a pohled na nemocné se mi protiví. Tak zítra, pane hrabě. Opět na odchodu, madam. K mé vodkyni. Zásnubní hostina pro Zuzanku. Taková událost a žádné šperky? Já jsem je dala opravit a vyčistit. Váš dodavatel Damašku na polštáře si s tou prací pospíšil, madam. Právě jsem je u něho vyzvedl. Já vás varoval, madam. Na ulici vás nevyženu jen proto, že mám hrůzu ze skandálu.
před našimi dětmi, hosty a služebnictvem zůstane tedy všechno při starém. Ty šperky ovšem dostanete jen, když budu nucen osobně vás někam doprovázet. Vaši apanáž snížím tak, abyste sice mohla ještě reprezentovat můj dům, ale abyste nemohla nadále platit cizí dluhy. Do jisté míry tedy ještě budete smět užívat mého bohatství, dokud budu živ. Ale připravte se na to, madam, že po mé smrti, a ta je velmi blízká, nastanou ve vašem životě převratné změny. Na jediný frank z mé pokladny už nesáhnete. Celé moje jmění dostane můj syn Arnošt. Já nemám odvahu ani právo žádat vás o milost pro sebe, ale vy přece máte 3 děti. Mám 1 dítě, madam. Vy chcete zapomenout na děti, které máte se mnou? Chci, madam. Chci zapomenout na všechno, co souvisí s vámi, i na vaše děti. Děsím se toho, že by mohli být po vás. Příjemný večer, madam. Dobře se bavte. Maxime, ty někam jedeš? Ano, odjíždím do Anglie. A prosím tě, proč? Utíkám před věřiteli. Uspořádali na mě štvanici. Ale včera jsi odnesl od Gobseka 50 000. Ale šel jsem si k němu pro celých 100. Miláčku, já přece už víc nemůžu. Na mou duši, že už to víc vím, nemůžu. Proto musím být z Paříže. Ale ne, já tě tady teď potřebuju. A víc než kdy jindy, to pochopíš, až ti řeknu, co... Promiňte, pane, kočár předjel. Odnesl všechno hned sem dole. Prosím, pane. Maxime, jak dlouho budeš pryč? Nemám ponětí. To bys odjel bez rozloučení. Nebylo by to tak lepší? Jak to myslíš? Co tím chceš říct? Promiňte, pane, máte nejvyšší čas. Já musím stihnout dostavník do Calais. Ne. Odpověz mi. Ty chceš odjet sám? Beze mě? Cpak nechápeš, že to stejně jednou muselo skončit. Ta naše bláhová epizodka. Sama jste, madam, nedávno řekla, že byste mohla být mou matkou. Dovolíte, madam, abych vás vyprovodil? Především vás chci požádat, abyste mi řekl něco bližšího o Gobsekovi. Ke mně se zachoval jako dobrodinec. Těžko tedy mohu. Nemluvte otevřeně, pane Derville, nečekám, že mi člověka, který půjčuje na zástavy, vylíčíte jako anděla. O jeho minulosti vím jen to, co mi sám naznačil. Poznal skoro celý svět, možná jako hledač pokladů, obchodník z otroky, bůh ví. Dnes je to tvrdý obchodník s penězi. Dívá se na ně jako na zboží, které lze kupovat a prodávat. Je to hráč. A hru, kterou hraje, hraje s rozkoší, ale poctivě. V obchodním jednání se mu dá věřit. To jsem chtěl slyšet. Pane Derville, jsem těžce nemocen a to mne přimělo k vážnému rozhodnutí. Přijmu radu pana Gobseka. Připravte laskavě listiny potřebné k převodu všech mých pozemků, statků, movitostí, zkrátka celého mého jmění do vlastnictví pana Gobseka. Gobsek ovšem bude muset podpisem stvrdit, že ten prodej je pouze fingovaný a že se zavazuje odevzdat mé jmění do rukou mého nejstaršího syna Arnošta v den jeho plnoletosti. Jak si přejete, pane hrabě? A ještě něco, když dovolíte. Ten dokument, bohužel, nemohu svěřit Arnoštovi. Má oddaně rád svou nevlastní matku a já mu nechci brát jeho iluze. Ale bojím se...
Zkrátka ten dokument se nesmí dostat do rukou hraběnky. Proto vás chci požádat, aby zůstal uložen u vás. Ostatně Gobsek bude muset souhlasit i s tím, že v případě jeho úmrtí správa celého mého jmění přejde na vás. Pane hrabě, vaše důvěra je mi velkou ctí, ale dovolte, abych vás upozornil, že takovým opatřením byste úplně vydědil své mladší dvě děti. Toho jsem si vědom. Ale ty děti nosí a budou nosit vaše jméno a nemohou za to, jak vás, jak vám ublížila jejich matka. Nehněvejte se, pane hrabě, ale jen v případě, že bude zajištěna jejich budoucnost, vezmu na sebe úkol, kterým mě chcete poctit. Máte pravdu, pane Derville. Zvláštním odstavcem ustanovte podíl i pro Armanda a Augustínu. Jak vysoký podíl, pane hrabě? Jste jejich obhájcem? Ponechám to na vás. Doufám jen, že ty dokumenty dostanu k podpisu co nejdřív. Není mnoho času. A pak je hned vezmete sám do úschovy. Děkuji vám za důvěru. Já děkuji vám, pane Derville. I za to, jak jste mne zahambil. Dobré jutro, pane Gobsek. Kdyby mě někdo hledal, vrátím se až večer. Vyřídím. Neměla bych vám tam nahoře zase trochu poklidit? No, nejvyšší čas. Dostala jsem na trhu taky čerstvou zeleninku. Připravím vám k večeři báječnou polívku. No, to budete hodná. Tak mi dejte klíč. Až se vrátím. Dobrý den. Nejdu nevhod? Musím inkasovat směnku, ale jestli máš na srdci něco vážného, můžeme jít nahoru. Mám jen jeden dotaz. Jak se vede, pane Derville? Děkuji za otázku. No to paní Latourová. Jo. Jak jistě víte, hrabě Dresto na vás převádí svůj majetek a... Už převedl. Přes tři neděle je všechno řádně zaknihováno podle zákona. A podepsal jste jeho podmínky? No ovšem. Všechny listiny jsem hraběti poslal. A on je měl poslat mě? Ale nic jsem nedostal, nevíte proč? Hrabě na umření. Takové jemné duše nevědí, jak zabít zármutek, a tak zármutek zabíjí je. Ale tím spíš měl ty listiny poslat. Třeba nemůže. Třeba je hraběnka na strávě. Ale proč? Musí přece tušit, že hrabě udělal nějaká majetková opatření. A tak se třese hrůzou, že ona a její děti přijdou zkrátka. Ale právě ty listiny jí zaručují. Jenom, že to ona neví. Já musím mluvit s hrabětem. Tatínku. Arnošt. To je dobře, že jsi u mě, Arnošt. Co je? Co? Co se tu stalo, doktore? Jen malá nevolnost, pane hrabě. A. Jak se cítíte? Líp, doktore. Smím tedy konečně zavolat matku? Ne, Arnošte. Má o tebe velikou starost. Proč ji nechceš vidět? Možná proto, že nechci, aby viděla ona mne v tomhle stavu. Ale... Ne, prosím tě, ne. Zavolej mi Bernarda. Hned, tatínku. Nechcete si lehnout, pane hrabě? Ne. Doktor, ještě ne. Ale musíte vzít svůj lék. Prosím, pane.
Bernarda, proč ještě nepřišel pan Derville? Je mimo Paříž, pane. Ještě pořád. Kdy jste u něho byl naposled? Včera, pane. Včera. Od té doby se mohl 10krát vrátit. Já s ním musím mluvit, musím, rozumíte? Jděte za ním znova. Zajisté, pane. Ale běžte hned, Bernarde, hned teď! Už jdu, pane. Tatínku. Klid, pane hrabě, klid. A. Musíte si lehnout. Tak kdo první? Já! Dovolíte, madame. Děti, běžte si hrát jenom. Ne. Klementino, odveďte. Pojďte, slečno Augustino. Přece vy jste neplakala, jste už velká slečna. Myslíte, že hodná maminka má starost. Tak prosím, co je? Pán mě už zase posílá za panem Dervilem, madame. Co mám dělat? Jako obvykle, ne? Půjdete se projít, vrátíte se za 2 hodiny a řeknete, že jeho advokát je stále ještě v Abbeville. Říkali jsme v Amiánu. To snad je jedno, ne? Ale pán už něco tuší, madam. Tak řekněte, že soudní jednání, kvůli kterému tam pan Derville odjel, bude trvat ještě 10 dnů. Prosím. Promiňte, madam, přijel pan Derville. Pan... Že prosím. Vy jste neslyšel, co jsem nařídila. Zajisté, madam, ale... Jaké pak ale? Vám se nevyplácí, když jednáte podle mých příkazů? Promiňte, madam. Pan Derville, madam. Paní hraběnko, já musím hovořit s panem hrabětem. Tak to by se vám dostalo větší přízně než mě. Pan hrabě si nepřeje mluvit vůbec s nikým. Ani se mnou ne. Smítně mu pouze jeho nejstarší syn a lékař. Ale mě určitě přijme. Přicházím v jeho vlastním zájmu. Zájmy pana hraběte by měly být totožné se zájmy jeho ženy. Můžete jednat se mnou. To nemohu, madam. Tak nebudete jednat s nikým. Dovolte, madam, abych vás upozornil, že si počínáte nerozumně. Jde o budoucnost vašich dětí. Právě proto. Myslíte si, že nevím, že jste se uvolil stát se vykonavatelem trestu, kterým hrabě stíhá můj nešťastný omyl? Mýlíte se, madam. Já sám jsem přesvědčil pana hraběte, aby... Aby? Aby se psal listinu, která má ožebračit mě a moje děti. A hrabě tu listinu mě tam schoval. Musím vás varovat, madam. Nebuďte sama proti sobě a dejte mě ohlásit u pana hraběte. Pan hrabě dostal utišující lék a potřebuje naprostý klid. Doktore, prosím vás, jen pár slov. Pan hrabě mě čeká. Slyšel jste, že potřebuje naprostý klid. S Bohem, pane. Už jsem vás prosil, madam, abyste tam nechodila. Nezapomeňte, jak se pan hrabě posledně rozčílil, když vás uviděl ve dveřích. Jeho stav se pak nápadně zhoršil. Ale pro boha, doktore, pochopte, že já s ním musím mluvit. Každé sebemenší další rozrušení může být pro něho osudné. A to přece nechce. A teď dovolte, abych se vzdálil, musím přinést další léky. Vrátím se co nejdřív. Prosím, madam. Dneska mi ustaleš tady. V hale, madam. Mluvím snad jasně, ne? Chci být panu hraběti co nejblíž. Za 10 dní? Ano, pane. Za 10 dní. To už bude pozdě. A nechal jste tam aspoň vzkaz, aby hned přišel, jakmile se vrátí? To jste mi nenařídil, pane. Bože můj, to neumíte samostatně myslet. Bernarde! Přineste mi čaj. Je tady, pane.
Ne, ten ne. Přineste mi čerstvý. Ale tenhle je... Ještě! Jak si přejete, pane? Arnošte, uděláš, oč tě požádám. Jistě, tatínku. A nikomu o tom nic neřekneš, nikomu ani matce. Rozumíš? Nikomu. Jsem přesvědčen, že mi Bernard lže. Jaký by k tomu měl důvod? Někdo mu to nařizuje. To snad... Všichni mi tady lžou, já to vím. Nevěřím už vůbec nikomu, jenom tobě. Tobě jedinému. Jdi za panem Dervilem ty sám a přiveď mi ho sem. Ale... Já nevěřím, že někam odjel. Ale jdi hned. Synu, není mnoho času. A nikomu ani slovo, ani matce. Ano. Jdi. Co tady děláš, Matínko? Chci být nablízku, kdyby mě tvůj otec potřeboval. Tebe snad nemusím přesvědčovat, že ho mám ráda. To jistě nemusíš. Nechceš si se mnou trochu popovídat? Já... Nezlob se, Matínko, já musím něco zařídit. Teď? Prosím tě. A co? Otec tě někam posílá. Musím prostě něco zařídit. Kam tě posílá? Já jsem slíbil, že nikomu nepovím. Ani nevíš, jak mě těší, že umíš držet dané slovo. Nezlob se, já už musím jít. Chtěla bych ti jenom říct, jak je to mezi mnou a tvým otcem. Řekneš mi to, až se vrátím. Ne, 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 ty mi musíš dovolit, abych ti to řekla teď. Tu roztržku mezi námi způsobily pomluvy zlých a závistivých lidí. My jsme byli šťastní. Ale to ta závist. Kdyby byl otec zdravý, všechno by se vysvětlilo. Ta nemoc, ta mu zakalila rozum. Ale tatínek nemluví z cesty. Je úplně při smyslech. Arnošte, Arnošte, pro Boha, uvažuj trochu rozumně. Copak nevidíš, jak se mnou jedná? I to je přece důkaz, že to s ním není v pořádku. Proč k němu najednou nesmím nejen já, ale ani Armán, ani Augustína? Proč zanevřel na dvě malé děti? Protože je chce zničit stejně, jako chce zničit mě. Ale proč by to dělal? No, to je právě ta nemoc. A v té své chorobné zaslepenosti by mohl udělat něco... něco šíleného. Arnošte! Arnošte, ty... Ty mi musíš říct, co ti to otec nařídil. Kam? Ke komu tě posílá, synáčku můj? Ty musíš... Porušit slovo dané vlastnímu otci. Roberte, pro Boha živého, pochopte! Že nutíte mého syna k nečestnému jednání. Ne, já ne, já... Vám nestačí, že jste pošpinila poslední dny mého života. Vy mě chcete ještě připravit o klidnou smrt. Já jste špatná dcera. Jste špatná manželka, špatná matka, vy jste... Tatínku! Tatínku! Roberte! Panovi, zavolám ti doktora. Ne, ne, Arnošte, o mě se teď nestarej, běž tam, kam jsem tě poslal, běž rychle, syn. Rychle, rychle. Doktore, tatínek! Klid, pane hrabě, klid. Pojď. Ne. Vy se ke mně nepřiblížujte, vy ne, vy ne. Vy ne. Klid, pane hrabě. Klid. A rozešli jsme se jako nepřátelé. Měl v očích tolik nenávisti, že mě až zamrazilo. Ženy vždycky nenávidí člověka, před kterým se musí červenat. Nikdy mě k hraběti nepustí. To je mi naprosto jasné. A co takhle pod nějakou záminkou ji vylákat z domu? Promiňte, chce s vámi mluvit pan Vicomte Resto. Že prosím, ať jde dál. Pane Vicomte. Pan Derville? To jsem já. Vítám vás, pane Vicomte. Kdy jste se vrátil? Vrátil? 2 měsíce jsem vůbec neopustil Paříž. Tak tatínek měl pravdu.
Co je s panem hrabětem? Bojím se, že umírá. Musí s vámi mluvit. A já s ním. Prosím vás, pospíšte si. Mám dole kočár. Skonal klidně. Aspoň v posledních chvílích bez bolesti. Přijměte mou soustrast, madam. Děkuji vám, doktore, za všechno. A teď mě prosím omluvte. Chci se svým manželem rozloučit, teď už mi to nemůže zakázat. Ne, teď už nemůže, ale spát. Vy musíte spát. Ano, jistě. Zítra se na vás přijdu podívat. Madam? Děkuji. Už zase slídíš. Uklid to tady. Prosím, madam. Vy tam teď nechoďte, já chci být se svým manželem sama. Víte, co jste provedla? Vím. Zachránila jsem sebe a svoje děti. Naopak. Sebe a svoje děti jste přivedla na mizinu. Jak to? Spálila jste zrovna ty listiny, které vám zaručovaly podíl na dědictví. Madam, budete se muset vystěhovat z mého paláce. Z jakého vašeho paláce? Z tohohle, madam. A také z venkovského panství a z domu u moře. Co? Co tím chce říct? No, vysvětlí paní hraběnci, že zákonným majitelem všeho, co patřilo hraběti, jsem od této chvíle já. A že teď díky jí nemám k nikomu z této rodiny žádné závazky. Ale to by byla surovost. Přece byste nezneužil toho, co udělala v rozčilení. Podmínky, které jsem měl dodržet, už neexistují. Všechno je zaknihováno na moje jméno. Podle zákona. Boha živého, řekněte mi, že to není pravda. Je to pravda, madam. Měla jste mi věřit, já jsem vás varoval. Pardon, pane. Pane Gobseku! Jednou jste mi řekl, že existuje jediná věc, o kterou stojí bohatí. Ještě větší bohatství. Abyste se od těch bohatých nakazil. Jste už úplně stejný jako oni! Arnošte! Zemáčku můj, co budeme dělat?
Přijde hora k Mohamedovi. Chlapče, jak je to dlouho, co jsme se neviděli. Velice dlouho. Celé léto jsem strávil na svém venkovském panství. Na panství rodiny Daresto. Promiňte, mám práci. O, tak ty se na mě pořád ještě zlobíš. Je mi líto, že jste mě zklamal. Myslel jsem, že máte aspoň kousek srdce. Srdce do toho nepleť. Obchod je obchod. A žádná romantická silánka. Ještě, že mě nevyhazuješ na ulici. Hned si tam přeskutá zima. Ale v kožichu pohraběti Daresto se dá vydržet. S celým bohatstvím pohraběti Daresto se dá vydržet všechno, že? Oh, chlapče, ten majeteček pohraběti jen pouhá kapka ve srovnání s tím mořem, po kterém se teď plavím. A jaké pak je to moře? Moře velkolepých zástav na moje půjčky. Lidi pořád potřebují peníze. Ženy, aby si udrželi krásu a své milence. Muži, aby si mohli kupovat tituly. A stále mladší milenky. Všichni jsou marniví a jejich marnivost můžou uspokojit jenom peníze. Vaši přece taky. Jenže já si ty peníze nemusím vypůjčovat. Já je mám. Vás nikdy nenapadlo, že byste mohl pomoci hraběnce Daresto? Ne, nenapadlo. Nedaří se jí nejhůř. Žije neuvěřitelně skromně. Vím. Stará se jen o své dvě děti. Teď. Prošla bouře mi vášně a najednou cítí potřebu chovat se cnostně. To se ženám stává. Prosím vás, udělejte něco aspoň pro Arnošta. Sám si mu přece našel místo u ministra. Ale šťastný není. Neštěstí je náš nejlepší učitel. Jsem rád, že jsem tě viděl. Doufám, že ke mně někdy zajdeš. Do paláce hraběte Daresto? Ale co tě napadlo? Ten jsem pronajal výhodně. Bydlím pořád sám z té staré barabizně. Tak buď zdrav. S Bohem, pane Kopsaku. Tak vám povedu, pane Gops. Krokrska pána, proč nejste v posteli? Chtěl jsem si přiložit do krbu, abych tady nezmrznul, než přijde zrané do škrábu. Hruškrabu si zpátky, kamaráde. Zase jste nic nesnět. Už jste vychrtli jako ta kukačka z mých hodin. Byl tady doktor? Pan Gobsek žádný ho nechtěl. No, taky nechci, to vím i. Bez doktora, co mi. A vy se nám tady nepletě, paní Laturová. S váma je kříž. Já spařím aspoň trochu bylinek. Musím s tebou mluvit. Než mě v krku zachrastí poslední škytnutí. Udělal jsem závěť. Je v mém psacím stole. Ty budeš jejím vykonavatelem. Určený obnos vyplatíš vnučce po nebožce mé sestře. Je to děvka. Ale co mám dělat? No, jiného příbuzného nemám. Kde ji najdu? No, je denně na prodej v ulici Vivien. Chlapi říkají tornádo. Abys Vicomtovi Daresto vrátil všechno, co patřilo jeho otci. To ti nemusím připomínat. To jistě ne. Ať se spravedlivě rozdělí se svými sourozenci. O to se postarám. Tady. Tady máš moji kartotéku důvěrných záznamů a mých pohledávek.
nikomu neodpusť, ani měďák, rozumíš? Ani měďák. A ty sám? Ty sám si vyber všechno, co se ti bude líbit. Odpočiňte si přece. Ne, chlapče, ne, na to není čas. Zubatá už je netrpělivá. Laturová, nezapomeň na domovnici. Léta se o mě starala a já jí moc neplatil. A tam z těch šperků si vyber ty nejcennější. Rozumíš? Ať máš dárek pro svou ženu, ať zhloupneš a oženíš se. Pane Gobseku, proč jste zrovna ke mně byl vždycky tak hodný? Ty jediný jsi se mnou vždycky jednal bez chytračení. Jinak jsem neměl rád nikoho. Vůbec nikoho. Ani sebe. Proto teď nad sebou nefňukám. Tak ti. Vyber si. Udělej mi tu radost. Krále, proto jsem na tu půdu nikdy nesměla. Za tohle by se dali koupit ty nejskvělejší zámky na Loáře. Pane Gobsek. Pane Gobsek. Musíte vypít ten čaj. Starostech. Celý život si hrál přede mnou na chudáka. Ačkoliv on to vlastně chudák byl. Jako každej lakomec.